Zápas mezi Prostějovem a Kladnem bude hodnotit také domácí obránce Marek Drtina. Marku, jak se ten zápas hodnotí? Těžko se mi hledají slova po takovém zápase. Měli se to 1-0, se to furt bylo, měli se to tak nějak furt ještě na dosah, i když jsme nehráli nějak extra dobře. Přesilovky nám vůbec prostě nešly, je to špatný. No prostě, nevím, no. Prostě ten zápas prostě pak byl špatný, no. Kde se ten zápas podle vás lámal? Tak určitě v té třetí třetině, vlastně jsme dostali, když jsem tam propadnul, vlastně z toho ujeli 2-1 a dali nám góla. To byl prostě jako jeden zlomový bod a pak už to prostě šlo ráz na ráz. No. Ještě předtím jste si ale na brankové čáře, doslova na brankové čáře připsal výborný obranný zákrok. Jak byste tu situaci zpětně popsal? No vlastně myslím, že tam střelil obránce od modrý, trefil mýho parťáka z obrany do ruky nějak, s čím se tam odrazilo proti hráčovi na hokej, který byl sám před golmanem, tak jsem jenom prostě zajel za kasu, že ho Hořča tam pěkně jakoby nebo jakoby měl ho tak nějak furt, tak jsem tam lehnul, když šel do ty backendový kličky, abych to chytil, no. Váš komentář k té golové situaci, k té vaší trefě? No tak 5-3, dostal jsem tam prostě pěkně nalitý od Šenkyho a tak jsem prostě, trenér říkal, ať už střílíme, ať už nevymýšlíme žádný voloviny, tak jsem to prostě napal tam, zrovna mi to i pěkně sedlo a naspoň ten gól, ale prostě to je, prostě nevím, no, z toho nemůžu mít ani radost. No. Výsledek 1-4, ale nepřipadá vám trochu krutý vzhledem k těm třem gólům ve třetí třetině? No, my jsme si koledovali, mě přijde celý zápas. Prostě měli tam, Kladno tam měli obrovské šance. Už v té první třetině nebo i v té druhé, tak nějak my se tam pak díky nějakým přesilovkám, co jsme měli, jsme se vlastně dostali trošku do tlaku tam k ním, ale prostě ty přesilovky byly fakt špatný, jako no, to je, takhle by to nešlo. No. Byli jste na tento zápas namotivovaní po tom vítězném derby s Přerovem? Určitě jsme byli namotivovaní, nebo prostě 4 zápasy za sebou jsme bodovali. Prostě vypadalo i dneska nadějně, furt se prohrávalo 1-0, jakoby furt jsme si říkali, že třeba udělala Kladno nějakou hrubku v obraně, měli tam pár, že by se z toho třeba dali góla, prostě bohužel se tak nestalo. No. Marku, děkuji za rozhovor, ať to v příštích zápasech vyjde. Děkuji.